10 kilometrů. Dneska uběhne jako voda. Budete se na tati potkávat, to vám slibujem. Řada z vás uvidí Jáchyma. To se bojíme vždycky. Užijte si svůj závod! Jáchyme! Rozlova. Silnější a rychlejší. Jak se tím běžou? Drželi jsme tím věce, Jáchyme! Mezi tím nám do cíle dobíhají další závodníci se super výkony na 10 kilometrů. Protože první žena v cíli se nám objeví, co nevidět. Může je potles, až vede Parádně. Spokojená, krásná trasa. Kopeček potrápil, ale parádní. Oh, boy.